Výpověď očitého svědka z projektu Vodnář. Bytosti z civilizace vzdálené 38 000 světelných let od naší planety se znepokojením sledovali náš jaderný pokrok. Mohla jedna z nich přežít havárii mezihvězdného plavidla? Říkali mu EV, mimozemská bytost. Mimozemšťan byl podroben výslechu na základně v Novém Mexiku. Jak spolu komunikovali? Telepaticky a později hlasově, přičemž jazyk byl překládán pomocí piktogramů. Bylo zjištěno, že EV pochází z planety ve hvězdném systému Zeta Reticuli. Vláda USA se k tomuto případu dodnes oficiálně nevyjádřila. Nepotvrdila, zda ozbrojené síly USA podle dřívějších zpráv sestřelily v roce 1947 kosmickou loď s mimozemskou bytostí na palubě.